Případ Petry Slavíkové, 32-leté ženy ze Zlína, která trpí akutní leukémií, se nepřímo dostal také do Otrokovic. Zdenka Wasserbauerová ze Sdružení Šance, která se stará o onkologicky nemocné děti, uspořádala akci, kdy vyzvala studenty z Zlínské zdravotní školy k odběru vzorku k potenciálnímu darování kostní dřeně. V transfúzní stanici se nakonec sešlo na 70 mladých lidí, aby pomohli dobré věci. Tak jsme byli na zdravotní škole ve Zlíně a tam jsme získali přes 70 dárců, takže máme z toho radost, že tolik mladých lidí se takto správně rozhodlo. Skutečně odběr probíhá dvěma způsoby, buď je to separací kmenových buněk, z jedné žíly do druhé žíly dvě jehličky a přes separační přístroj se oddělí kmenové buňky a takto se aplikují v tekuté formě příjemci anebo potom z pánevních kostí v krátké narkóze z pánevních kostí. Takže ten zavedený mýtus, že odběr kostní dřeně je nesnesitelný, neplatí? Ne, neplatí. Máme v Otrokovicích zvlášť asi 7 nebo 8 dárců. 4 absolvovali z pánevních kostí. Jsou to sportovci muži a všichni velice v pokoji, v pohodě, zdraví. Už je to několik let a žádné problémy. Samotná transplantace kostní dřeně leukemii vyřeší? Samotná transplantace ne, ale musí předtím být silné chemo, ozáření, zničení špatných kmenových buněk a krvinek a pak už tyto nové kmenové buňky nahradí zdravé krvinky. Jaká je úspěšnost léčby? Úspěšnost léčby je kolem 75 až 80%, záleží to na dlouhé, jak dlouho se ten nemocný léčí, jaká forma leukemie a hlavně, pokud se třeba vrátí a je to mladý člověk, který nemá ideální znaky transplantační, ale je tam nějaká šance, tak se ta šance využije a to pak snižuje tou celkovou úspěšnost. A taky komplikace někdy se přidají, ale jsme na tom za 22 registrů tak, jak ve světě, kde dosahuje se taky mezi těmi 75 až 80. Nejdůležitější je mít včas kostní dřeň, proto by si lidi měli uvědomit, u nás je každý 280. občan, v Německu každý 20. Takže bohužel každý 4. u nás umírá z nedostatku dárců kostní dřeně. Všechny tyto vzorky jsou potřeby, to zůstane v registru v mezinárodním, v republikovém i mezinárodním a kdykoliv za 10, 20, 30 let se tam může šáhnout a možná se budou někomu jinému hodit. Mám slzy v očích a moc krát všem chci poděkovat za tu obětavost a že prostě přišli a že se snad někdo najde. Nejenom pro moji dcerku Petrušku, ale i pro další, kteří na to čekají. Ale je to prostě úžasné, úžasné, úžasné. Mladí lidi, máme krásnou novou generaci, která si myslím, že má daleko větší zájem o to zdravotnictví, jak to bylo v minulém čase. Pro dobrý pocit, že někomu pomůžu samozřejmě, jsem sem došla. Tak pro dobrý pocit udělat něco pro druhé. Tak přijde mi to správné, tak darovat tu kostní dřeň. Ojedinělá výstava se koná v Otrokovické besedě. Autor kreseb se totiž nechal inspirovat v protialkoholní léčebně. Stěny foaje tak zdobí díla vznikla při dlouhodobé terapii. Chtěl bych vás dneska právě pozvat na velice zajímavou až kuriozní malou výstavu, která bude instalována, vlastně, která je instalována dnes v prostorách Otrokovické besedy. Je to výstava zručného kreslíře, možná bych neřekl nějakého akademického malíře, to on není, ale je to velmi zručný kreslíř Roman Bureš, který před časem strávil určitou část svého života v Kroměříži při dobrovolném pobytu, abych to takto kulantně označil, a tady tuto svoji životní etapu výtvarným způsobem zpracoval. Zpracoval ji po svém, zpracoval ji způsobem, který někdy připomíná ladovské obrázky, někdy připomíná některé jiné výtvarníky, nicméně myslím si, že by to mohlo být zajímavé pro všechny, kteří se přijdou do Otrokovické besedy podívat. Výstava je zahájena 18. října a ukončena bude 31. října. Bude jenom 14 dní, ale bude to určitě zajímavé.
S blížící se zimou se město Otrokovice opět ohlíží na sociálně potřebné. Tradice v sociální péči je totiž v Otrokovicích na vysoké úrovni. Sociální politika města je konzistentní. Řeknu se otevřeně, i starostové, kteří byli přede mnou, se této tematice velmi intenzivně věnovali a mě nezbývá, než navázat a rozvíjet. A takže já v této chvíli vnímám sociální politiku města v tom smyslu, že můžu do toho zasáhnout a snažit se posouvat ty věci dál. Myslím si, že v určitých věcech se nám to docela daří, nicméně ta situace je docela svízelná, protože hlavně nám vázne financování ze strany státu, potažmo kraje, protože ty prostředky jdou vlastně ze státu do kraje. Určitě jsme museli věnovat větší množství finančních prostředků na to, abychom zabezpečili ten servis, který v současné době máme nastaven. Takže jsme připraveni, nicméně samozřejmě hledáme nové a nové pohledy. Uvedu třeba konkrétně případ siďárny, která je novinkou, to znamená, je to takové zařízení, které umožňuje lidem, kteří jsou bez přístřeší, přečkat zimu v teple, takže tady plníme si svou vlastně povinnost města zabezpečit základní podmínky pro život i těm, kteří mají s tímto problémy. Až do neděle 20. října je výrazně omezen provoz na světelné křižovatce u nadjezdu v Otrokovicích. Silničáři zde totiž opravují povrch vozovky, který frézují, a budou pokládat nový. Situaci na místě řídí mobilní semafory. Důležité upozornění platí také pro řidiče, kteří využívají severovýchodní obchvat Otrokovic. Přivaděč z tohoto obchvatu je totiž uzavřen. Dopravní omezení se nevyhne ani chodcům, kteří budou muset využít přechodu přes silnici v ulici Komenského, blíže k centru města. Se zpožděním tak musí počítat nejen řidiči, ale i lidé cestující v městské hromadné dopravě.